Tak my samozřejmě gratulujeme domácímu zaslouženému vítězství. Domácí byly lepší, výrazně lepší byli na kotouči, líp kombinovali a my jsme měli šanci v tomhle utkání. Dvě třetiny jsme se drželi, ale aby jsme mohli v tomhle utkání uspět, tak bychom museli využít přesilové hry. To se nám nepovedlo, takže ten zápas byl potom dvě třetiny z naší strany poměrně slušný a myslím takhle po utkání, že třetí třetinu Kladno jasně dominovalo. Tak jsme čekali těžký zápas, protože Litoměřice se hrajou atraktivní, velmi dobrý hokej a snažili jsme se všech sil eliminovat případně jejich přesilovky, my jsme jim na začátku ne dvě darovali a naštěstí se nám podařilo teda i ubránit, protože ty mají fakt smrtící a to asi rozhodlo, na tom se spolu shodneme. No, postupem času jsme přebírali iniciativu a v té třetí třetině jsme byli lepší, akorát jsme teda si nechali dát dva góly na závěr zbytečný, ale ten výsledek jakoby tomu vývoji zápasu podle mě odpovídá.